Dobrý den, dnes se podíváme na způsob výpočtu síly a dráhy, pokud známe práci. Způsob výpočtu práce už známe. Když vynásobíme sílu, která posune těleso po dráze, touto dráhou, a ta síla působí ve směru dráhy, získáme práci. Nebo také můžeme říct, že práce je určena součinem síly a dráhy, zjednodušeně. Sice musíme znát práci pro výpočet dráhy nebo síly, ale musíme znát vždycky ještě další fyzikální veličinu. Takže pro výpočet síly musíme znát ještě dráhu, pro výpočet dráhy musíme znát ještě i sílu. Vždycky dvě z těchto tří fyzikálních veličin musíme znát, abychom mohli spočítat třetí. Vím o třech způsobech, jak zapsat vzorec pro výpočet síly nebo pro výpočet dráhy. První z nich je takový klasický, který jsme si už ukazovali v předchozích letech, a sice pomocí trojúhelníku. Nakreslíme si trojúhelník, rozdělíme na dvě patra. Do spodního se píše vždycky to, co je v násobení. V tomto případě je to síla násobená dráhou a nahoru se vždycky napíše ta fyzikální veličina, která nám zbývá, v našem případě práce. Jestliže si zakryjeme v tomto trojúhelníku například sílu, okamžitě vidíme vzorec pro výpočet této síly. Z tohoto trojúhelníku nám tedy vyplývá, že síla je dána podílem práce a známé dráhy, kterou těleso urazí při působení síly na ně. Tak, zakroužkujeme modře, ať je to vidět dobře. Když si tentokrát zaděláme dráhu, zjistíme vzorec pro výpočet této dráhy. Tentokrát nám vyplývá, že dráha je rovna podíl opět práce, ale tentokrát ji dělíme s námou sílou, kterou působíme na těleso, aby došlo k posunu tohoto tělesa. Takže toto byl první způsob, jak je možné si odvodit nebo zjistit vzorce pro výpočet neznámé síly a dráhy. Druhý způsob je zkrátka, že si ten vzorec zapamatujete. Kdo má dobrou paměť, nevadí mu pamatovat, nebo má horší logiku. Je to taky způsob. Je asi nejrychlejší, nejvíc toho vše musíte umět. Nyní se společně podíváme na třetí způsob, a sice pomocí úprav rovnic. V prvním případě budu chtít vypočítat neznámou sílu. Znám tedy práci a dráhu, po které těleso posunuto. Jestliže chci osvobodit pouze sílu, musím z pravé strany odstranit dráhu. Protože je tady v násobení, tak ji musím vydělit celou tu rovnici dráhou. Dostanu práci děleno dráhou nebo lomeno dráhou rovná se síla krát dráha lomená dráhou. Obě na obou stranách rovnice jsem udělal totéž. Obě jsem vydělil dráhou. Protože pravidla pro krácení zlomku jsou stejná, jak pro čísla, tak pro proměnné, jednoduše na pravé straně dráhy prostě zkrátím. Dostáváme, že podíl práce a známé dráhy je velikost neznámé síly, která těleso posunuje. Rovnici ještě otočíme, protože je obvyklé, že neznámá, tedy to, co počítám, se píše vlevo. Takže práce lomeno dráha. Druhý způsob je velmi podobný. Když budu chtít určit velikost neznámé dráhy, musím z pravé strany odstranit sílu, aby mi tam zůstala pouze ta dráha. Jak na to? Podobně jako v případě výpočtu nebo spíš úpravy rovnice pro výpočet síly. Protože je síla v násobení, vydělíme celou rovnici sílou, získám práci děleno, nebo spíš lomeno síla, je rovna síla krát dráha lomeno síla. Opět použijeme pravidla pro krácení zlomku, sílu vykrátím ze silou, dostanu na levé straně práce lomená známou sílou je rovna té naší požadované a hledané dráze. Opět je obvyklé psát proměnou, kterou neznáme vlevo, tedy dráha je rovna podílu
známé práce a síly, která těleso posunuje. Jak vidíte, vzorce pro výpočet dráhy a síly jsou totožné s tím, co nám vyšlo pomocí trojúhelníku. Je jenom na vás, který ze tří způsobů pro výpočet síly nebo dráhy, pokud znáte práci a tu druhou fyzikální veličinu, použijete nejrychlejší pomocí paměti, odvození pomocí trojúhelníku nebo úprav rovnic. A nyní už rychle na příklady. Jako vždy, nejdříve si přečti zadání, radši víckrát než jednou, a případně si podtrhni všechno, co je v tom zadání podstatné. Lojzička při kreslení panáka na silnici křídou vykonala práci velkou 20 joulů, takže víme, že tady máme práci 20 joulů. Délka trajektorie, tedy dráha, je 5 metrů. Jak velkou silou Lojzička kreslila? Z toho nám vyplývá náš zápis. Práce je velká 20 joulů. Dráha je velká 5 metrů. Takže Lojzička pokreslila na silnici 5-metrovou čáru. Nebo spíš nakreslila 5-metrovou čáru. Samozřejmě křivku, protože ten panák má nějaký tvar a je nějak rozdělen. A máme spočítat sílu, kterou Lojzička kreslila. Takže otazník nebo x-ko, podle toho, co jste zvyklí. A samozřejmě nezapomenout na jednotku. Jenom když to bude kompletní zápis, je za to jeden bod. Vzorec pro výpočet síly je dán podílem práce a známé dráhy. Ostatně vždycky je to podíl práce a té druhé fyzikální veličiny, kterou nepočítáme. A dosadíme F se rovná 20 lomeno 5. F, tedy velikost síly, kterou Lojzička kreslila, je 4 newtony. Odpověď by zněla: Lojzička kreslila panáka na skákání sílou 4 newtony. S odpovědí musí být jasné, kdo, co a jak velké. Směle se vrhneme na druhý příklad. Při tlačení vozíku s pletivem na plot si vykonal nebo vykonala práci o velikosti 5000 joulů. Jak daleko jsi tlačila vozík nebo tlačil, tedy dráha, když velikost tvé síly byla 10 newtonů, tedy působil si nebo působila silou 10 newtonů. Opět začneme nejdříve zápisem. Známe sílu, ta je velká 5000 joulů. Máme spočítat dráhu. Takže neznámá. Jestliže dosadíme v joulech a sílu v newtonech, získáme dráhu v metrech. To je podobné i v tom předchozím příkladu. Jestliže jsme měli jouly a metry, vyjdou nám newtony. Jsou to všechno základní jednotky, nemusíme je převádět vůbec nějak. Rovnou můžeme přejít ke vzorci. Síla je rovna podílu práce a známé síly, která toto těleso posunuje. Já budu pokračovat v zápise rovnítkem 5000 lomeno 10. Samozřejmě můžeš psát i děleno, to znamená na jednom řádku práce děleno sílou a tak dále. Je to totožné. Pokud použiju krácení zlomku, samozřejmě desítko není problém, ale když krátím zlomky, vidím, že to je 500 jednin, tedy že si vozík tlačil po dráze 500 metrů. Vozík s pletivem jsem tlačil 500 metrů, protože v zadání je napsáno, jakou práci si vykonal nebo vykonala, tedy v podstatě ten, kdo to čte, tak odpovídám sám za sebe. Vozík s pletivem jsem tlačil 500 metrů. Můžu napsat i vozík s pletivem jsem tlačil po dráze 500 metrů nebo po dráze o velikosti 500 metrů, už nechám na vás. Tohle jsou dva základní příklady pro výpočet neznámé síly a dráhy, jestliže nepotřebuji převádět a nic dopočítávat. Zde máme dva příklady, ve kterých bude nutné převádět. Je to o něco málo těžší, ne o mnoho, protože jde o převody, které se učíš už od převodu délky. Kilo, mega. Neměl by být problém. Tak se vrhneme hned na první příklad. Jak velkou silou působil model, takže budeme počítat sílu,
parního stroje, jestliže posunu vlak o 0,2 metru. Takže tady máme dráhu 0,2 metru a vykonal přitom práci 130 joulů. Sílu máme určit v kilonewtonech, to je podstatné, takže budeme převádět výsledek minimálně. Začneme zápisem. Jak je ze zadání vidět, práci máme v základních jednotce joulí, dráhu v základní jednotce metry. Vyjde nám tedy síla v newtonech, pozor na to, a tady je napsáno kilonewtony, protože v tom má být uveden výsledek. Takže bacha na to, síla vyjde v newtonech, pak musíš převést. Vzorec jsem tentokrát napsal ve formě dělení, tedy práce dělena s dráhou. Po dosazení 130 děleno žádná celá dvě desetiny je 650. Pokud nechceš dělit desetinným číslem, můžeš použít znomky. A sice 130 děleno dvě desetiny přepíšeme do tvaru zlomku. To víme, že se rovná 130, přehodíme čitatel s jmenovatelem, musíme změnit na násobení 10. 10 polovin, vykrátíme desítku se dvojkou, zůstane nám pětka a jednička. Z toho vyplývá, že je to pak 130 krát 5, 5 krát 100 je 500, 5 krát 30 je 150, tedy 650 newtonů. Nám to nestačí, síla je požadována v kilonewtonech, takže síla je rovna žádná celá 65 setinám kilonewtonů. Poslední bod získáš za odpověď. Model parního stroje působil silou žádná celá 65 setin kilonewtonů. Můžeš klidně říct nebo napsat, že model parního stroje při tažení vlaku nebo posunutí vlaku o 2 desetiny metru působil silou 65 setin kilonewtonů. Pro druhý příklad si vyzkoušíme jiný přístup. Už rovnou vidíte řešení, takže teď to budu spíš jenom komentovat. Ondra vykonal práci velkou 1,5 kJ, působil silou 3 desetiny kN. Jak vysoko vytáhnout bečku s betonem, tedy dráha. Máme práci zadanou v kJ, sílu v kN, nejsou to základní jednotky, ale násobné, musíme převést na základní jednotky, tedy 1500 J a 300 N. Dráha nám vyjde v metrech a protože není řečeno jinak, tak ji chceme v metrech. Samozřejmě, pokud to bude smysluplné, třeba převést na kilometry můžeš, pokud ne, tedy třeba při malých číslech. Jako v tomto případě 5 metrů nemá smysl převádět ani snad na decimetry, takže nech v základní jednotce. Vzorec už jsme trénovali, 1500 děleno 300, případně to můžeš napsat jako, že dráha je rovna práce lomeno síla, pak je to samozřejmě 1500 lomeno 300. S využitím krácení zlomku, dvě nuly škrtnu, 15 děleno 3, učivo třetí třídy. A rovnou vidím, že to je 5 jednin, takže opravdu dráha je velká 5 metrů. Ondřej vytáhl bečku s betonem do výšky 5 metrů. Když budeš chtít, můžeš do odpovědi ještě dopsat, že to udělal pomocí volné kladky. Tento příklad si ukážeme opět klasicky. Takže přečteme zadání. Jeřáb vykonal při zdvihnutí betonového bloku do třetího patra práci 5 megajoulů. Třetí patro je ve výšce 20 metrů. Jakou má blok hmotnost? Začneme opět zápisem. Takže práce 5 megajoulů, výška, tedy dráha, je 20 metrů, dráha je velká, a ptáme se na hmotnost. Protože neříkám v jaké jednotce, pouze jakou má hmotnost, takže budeme brát, že v kilogramech. Protože jeřáb zdvíhal betonový blok směrem vzhůru, tedy proti gravitační síle země, bude v našem příkladě vystupovat gravitační síla. Je to kolmo vzhůru, takže proto gravitační. No a tu neznáme. A to je ta síla, kterou můžeme spočítat právě ze známé práce. No a kdo si vzpomene, hmotnost můžeme
počítat se známé gravitační nebo tíhové síly. Pro připomenutí jsem vložil QR kód na videonávod pro výpočet hmotnosti ze známé gravitační respektive tíhové síly. Protože práce není uvedena v základnice Joule, ale megajouly, musíme převést. Když to neuděláš, budeš mít postup třeba dobře, výsledek bys měl chybně. Takže mega je milion, místo mega můžu napsat právě ten milion. Joule, takže 5x 1 milion joule je v našem případě 5 milionů joule. Tak, 5 milionů joule. Metry jsou základní jednotka, nepřevádím, takže teď už opravdu můžu počítat gravitační sílu. Gravitační sílu, stejně jako jakoukoliv sílu, určíme jako podíl práce a dráhy, po kterou posunula síla těleso. Po dosazení budeme mít 5 milionů lomeno 20 metrů. Nuly zkrátíme. 50 se dvojkou taktéž. 50 děleno 2 je 25. Z toho nám vyplývá, že gravitační síla je velká 25 a zbývá nám tam 1, 2, 3, 4 nuly, takže 250 tisíc newtonů je velká síla, kterou působil jeřáb při zdvihnutí betonového bloku. Jenomže to nám nestačí, chceme hmotnost. Tak, QR kód jsem přesunul, abych tady měl více místa, protože příklad ještě pokračuje. Pro výpočet hmotnosti ze známé gravitační respektive tíhové síly, v našem případě gravitační, potřebují znát ještě tíhové zrychlení, které je přibližně 10 newtonů na kilogram. Nyní znám všechno pro to, abych mohl spočítat hmotnost. Ta je rovna podílu gravitační síly a tíhového zrychlení. Dosadíme za gravitační sílu námi vypočítaných 250 tisíc, za tíhové zrychlení 10. Zkrátíme dvě nuly, takže námi hledaná hmotnost je rovna 25 tisícům kilogramu. Zde má smysl převést na větší jednotku, takže většinou za bonusový bod převod na tuny 25 tun. Hmotnost betonového bloku je 25 tun. Buď můžeš udat hmotnost v kilogramech, tedy té požadované hmotnosti nebo té převedené. Když použiješ tun, je to kratší. Doporučuji psát do odpovědí jednotky slovně, protože ne každý musí znát značky jednotek. Samozřejmě ti uznám obojí, jak slovně, tak značkou. Takže buď 25 T nebo 25 tun. Jak bývá dobrým zvykem, na závěr pár příkladů pro cvičení. První dva vymysleli žákyně 8A ve školním roce 2016-2017. Díky Valčo, díky Májo. No a nyní už se pusť směle do počítání. Pokud zvládneš všechny příklady, pak si naprosto skvělá, případně skvělý. A je tam všechno, co by mě jenom mohla napadnout a co bych po svých žácích mohl chtít. Opět za chvilku se objeví v závorkách správné výsledky. Pusť se směl do počítání, protože jenom trénink dělá z žáka mistra. Zde jsou slíbené výsledky. Na co bych rád upozornil je, že tady těch 5 tisícin newtonů je dobré asi převést na milinewtony. Jak se převádí na milinewtony, to je úplně totéž jako na milimetry z metrů. U čtvrtého příkladu neuvádím záměrně výsledek, protože máš v zadání dva údaje, podle kterých si to můžeš zkontrolovat sám. A sice vzdálenost dvou podlaží, respektive jak jsou ty dvě patra od sebe oddělená, a počet pater.
Takže jak by to mělo být, to už nechám na tobě. Vyšli ti všechny příklady správně, pak si prostě dobrá, případně dobrý. A blahopřeji. Jestliže ti toto video přijde užitečné, případně i tobě pomohlo, dej mi na něj like, nebo mě začni odebírat. Drobnost přesto mi udělá obrovskou radost. Děkuji a snad někdy příště.